Čau lidi, vítejte u dnešního videa. A dneska to bude o tom, že se ve hře Minecraft budem snažit trefit. A jelikož já nejsem moc dobrý Minecraft parkourista, takže tohle video asi bude mít na 10 minut, takže sorry. A náš challenge je se jednou trefit do této díry. Jak vidíte, není to nic lehkého. Dělám to na svém serveru. No vidíte, vždycky vám prostě to nevyjde v oblok třeba. A náladě, jak bude dneska vypadat, asi tak trefil jsem se sem. Je to mega hard. Jako fakt, já jsem se trefil. To je u mě novinka. Oh, cože? What? Mně zbylo jedno srdíčko, chat. Ta YouTube. Takže to se nepočítá, takže já vám to střihnu a takhle jsem zase nahoru. Není možný. To je mega hard. Nice. Mám ten screenshot. Takže nice. Tak aby tohle video nemělo minutu. Jelikož točím jak dlouho? 2 minuty. Tak nebude to nad 10 minut. Protože proč by bylo a